No, tak byl to jenom jeden zápas, prostě my, říkám, my se zvedneme hlavu hore a jdeme dál do dalšího zápasu naplno. Budeme se snažit do těch Budějovic pro vítězství. Tak já si myslím, že se to zlomilo, jak dali toho góla na 3-2, ale říkám, my už po několikátý jsme takhle prohrávali, ale dneska nám trošku už asi docházely síly taky, ale nic nemění na tom to, že do Budějovic jdeme vyhrát. Říkám, byl to zápas jako každý jiný, akorát se na ten poslední, nebo dejme tomu, doufejme, že poslední zápas budeme snažit líp připravit ještě a nechat tam všechno. No, tak já si nemyslím, že to šlo zrovna hladce, že opravdu všichni hráči makali naplno, Cigi chytá výborně, jo. Říkám, ve všem nám se snaží takhle pomoct vzadu a my se zase v Budějkách budeme snažit pomoct jemu, aby jsme to do toho vítězného konce dotáhli. Tak bylo vidět, že chtějí pořád hrát Budějovice, že to sem nepřišli odchodit a to samé se budeme snažit udělat my. Jo. Do toho zápasu půjdeme naplno. Dneska to prostě nevyšlo, ale to je hokej, takže říkám, připravíme se na to a budeme do toho naplno. Je to pro nás velká pomoc vlastně na té střídce, že s náma Jagger je. Snaží se nám předávat jeho zkušenosti, jo. Ve všem se nám snaží pomoct, když někdo udělá chybu, tak prostě snaží se nám pomoct vysvětlit, jak to zahrát líp a je to pro nás určitě podpora. Tak měli jsme tam vlastně ke všemu něco, bych řekl, k obrannému pásmu. Asi konkrétně nebudu říkat co, ale přesilovky musíme zlepšit ještě a doufáme, že nám to tam v Budějkách bude padat.